Mám-li mluvit upřímně, tak si nemyslím, že by na mě nějak úspěch měl nějaký vliv. Jelikož si možná také úplně nemyslím, že jsem nějak extrémně úspěšná, možná proto. Ale je pravda, že člověk občas cítí hrdost a protože mám soustavu soukromých škol, tak ta hrdost vždycky i mně přichází, třeba když odcházejí absolventi a já vidím z těch dětí, jak najednou vyrostly dámy a pánové s určitým společenským chováním a tam cítím velikou hrdost a možná i ten úspěch.